Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videjka a tentokrát tady máme sneak peek číslo 3, který se týká odměn a takovýchhle těch blbostí a takovýhle za výhry. Jdeme na to. Tak, máme tady teda tabulku, teď tady vidíte Arena 1, tady vidíte Battle Rewards, jakože odměny za bitvy, a jakmile třeba tam máte nějakou čestku, tak v ní jsou nějaký karty a dole můžete vidět různý peníze za vyhranou bitvu, což je super, protože konečně se to bude odměňovat. No a dole pod tím, v každé té aréně, můžete vidět requestování, že už budou... Můžete requestovat více jak jednu rérku, všechno je rozdělené teda na arény, takže všichni se koukejte napašovat co nejvejš pohárama, protože se bude moc donatovat hodně common karet, hodně rare karet a hlavně se budou moc žádat víc těch rare karet, takže úplně super. Je to několikanásobně zvětšený, tady vám projeli teďka všechny arény od první až do osmý. Neskutečný. Je to super, že konečně za ty bitvy bude nějaká odměna, že si nebojujete jen tak, což je fakt super. Potom tu jsou ještě nějaký menší novinky, ale přesto hodně zajímavý, jako například Crown Chest, že bude obsahovat dvakrát víc toho, co bylo vlastně předtím. Takže si dám příklad, pokud se z ní dalo získat 10, nebo dobře, dám 2 rare karty, tak teďka budete moct získat 4. To stejný třeba s epikama, což je hodně dobrý, protože třeba s Crown Chest mi padl ten Ice Wizard, takže se máme na co těšit. Potom tady byla Super Magical Chest, ta u ní je zase zvětšená, dvakrát větší šance na to jí získat. Potom zase byla zvýšená šance, ne dvakrát, ale byla o trošku zvýšená šance na získání Giant a Magical Chestky. No a vlastně místo na Goldy bylo z 500 tisíc zvýšeno na 1 milion. No a tohle by bylo zase z tohohle kratoučkého sneak peeku všechno. Já se na vás těším zase u další videjka, jsem si jistý, že příští videjko bude další sneak peek. Mějte se krásně a čus! Yeah.